Tak zrovna se tady nacházíme v Kopřivnici, je tu Bartolomějská pouť, ročník 2023. Pojďme se podívat na předatrakci, jak to tady letos vypadá, jdeme teda na to. Pojďme se podívat na předatrakci, tady máme Disneyland za 60 Kč. Tady můžeme vidět už horskou dráhu Shrek. A to stojí 80 Kč. Letající kačeři do nádí, kačeři za 80 Kč. Pojďme. A jdeme všem ukázat, jak se umíte tady krásně protáčet a jak si to krásně umíte užít. Dětská mládež, která byla za mnou, tak to stojí 50 Kč. Dětský vláček za 50 Kč. Dětská autíčka za 50 Kč. Kůzovka za 60 Kč. A autodrom. To je za 100 Kč. Lávice Dance Party za 100 Kč. Jestli řidičkový kolotoč za 50 Kč. Vážně řidičkový kolotoč za 70 Kč. Salto. Za 90 Kč. Rio Adventure Fun House za 80 Kč, Bungee Trampoline za 80 a X-Train za 150 Kč. To je snad všechno, co jsem měl říct. Jasně. Můžete hodně Kopřivnic?